Čus lidi, já jsem Ramcez a vítám vás u dalšího videa na tomto kanále. A dneska je tady se mnou Zeusík! a zahrajeme si hru Minecraft na serveru GameTeam.cz a zahrajeme si minihru Bed Wars. A jsme jenom dva a ty si tady sčítnu věci. Jako proč ne, ty jsi velký hacker za tokeny. Jo. Já už jich mám 0, tak to nevadí, ne? No, nevadí to vůbec. Dělaj. Já si zlato! Oni! Jeli, já chci irony. Up! Ještě jeden. Ještě jeden. Já si zase koupím taky Diamond Match. Kolik máš tokenů? Teď budeš čumět. 730. V tom chatu jsou sprostý. No ty. What? Ježiši. What the fuck? Co je? Jdu na Messiho a zabil jsem Messiho, kámo. Dobře ty. A počkat, teďka mě lidi nebudou mít rádi. Hej, já ti mám pro tebe čepici jednu. Ten připomíná nehodu s Mackem, jak se koupil miliardu čepic. Tak dělej. Já teď nabor screen, no dělej jako intermite, jako rychle zabíjačko. Macko, Zabíjet. Červenačko! Červenačko, umřičko! Ano, umřičko. OK. Točíme. Hej, zelenačko! Zelenačko! Dej nám zelenačko! Dej nám zelenačko! Kurňa. Ty jsi mi ho vyžral. Ty debil. Tu máš čepici. Mám. Ti nebyla zima. Já nesách, ty kurva! Kurňa! Jak se zpopravedl, to já miluju úplně, jak se ho traví. Hej, ironačko, já mám mít jeden ironačko, což je mi na houbačko. Ne, já nechci bldočíčka. Já chci jít haminka. Hej, dělej mi, ježiš, já se asi dám. Hej, kurňa bočko, tu být červenáčko. Ty ho zabíjač? Já nezabíjačko, ale ich útočičáčko. Hej, kámo, dělejčko. Bacha, jeho zabíjačko! Zabíjačko! Ty sviňačko. A já zabíjačko postelačko. Mám goldíky. Hej, on ich utkázet. Kámo, ich ho běžet zabít. Rovníček, pelacky. Hej, to je vůl. Kripl! Kámo, dělej pojď na něj. Oni nás málem zabili zelenačko, bičačko. Kámo, dělej pojď na ně. A oni nás zničej. Dobré. Hej, kámo, dělej, on jde k nám. Nejde. Hej, jde, červenej. Nebo já to nás chráním. Tak dělej, jdi k nám. On jde červenej, no. Hej, já teď dělám zelenej. Ne, to nestihnu. Já jsem to nestihl. Ty rasisto. Já to nestihl. Zabil si. Tak jdeme až, hned jdeme až. Ne, ale čekaj, já mám 4 goldy, vole. Se to Mám stalo. 5. Co si mám koupit? Lukenzi Deutsch. Hej, nehrajeme na gumy HD. Pojď, vy smrdí. Já jsem vyhodil Lukenzi Deutsche. To jsou ich to nejsou, ale já mluvím pořád ich. A to jako já jsem já ich. Hej, to být gold. Hej, to je youtuber. Hej, to je youtuber. Já jsem taky youtuber velký, jako prdel včelky.
Hej, pojď do nich. Jo, ale jako prdel včelky, jako víš co. Ježiš, co to tady za? Já mám spadnu! Má luk. Ty vole. Stavujem se. Ty jsi spadnul. No mě se střelil, ten chuj. No to já už musím jít ráž. Jinak nejde. Bitches! Tak. Jsi mrtvej. Jo, ale tak pojď na jungle, pojď na ten. Na Beershland. Ten smrdí. Pojď na Ender 2. Já jsem na Beershland, dělej, jdi tam. A nevím, kde to je. Je to úplně první. Ne, tam jsou lapis, to je ne na hovno. Ježiš, ale tak já tam jsem. Dělej, připoj se tam. A Dělej. musím. Jo, dobré. Pojď ten. Červený tým. Hej, kámo, něco vyzkouším. Ramo, já nemůžu k tobě. Tak dělej, připoj se tam. Ať už můžeš, ne? Máš tam, já už jsem u tebe. Děláš si srandu. Ježiši Mare, Kriste. Hej, dej si už kápy, jo. Proč? No bez kápy vypadáš tak divně. No právě, to jsem já. Ježiši Kriste. Oh, fu. Ne! Já jsem no, to je jedno. Oh my fucking god. Oh yeah. To je tata chujovina. Kde to jsme? Ironky! A tam je napisko. Ty úplně, dobrý, já potřebuji jeden bronz. Já potřebuji jenom mastu. Ano. Jejda. Ty to stavíš. Já jsem u Ironu jako, hej, ale dělej jako my tam budeme jako poslední jako. Ale čekej, já si beru bronzičko. A já si jdu, kurňa! Ty si jdeš pro smrt akorát. Jak tak, hele. Ale jako musíme dělat, já musím být, že 7 minut jako pryč, už to musíme stříhnout konečně. Ich věci, ich lid. Já si jdu pro lapisko. Kurník! Já jsem pustil šiftíčko. OK, tak jsem to ty napsal. Šiftíčko. Ať pozdraví do videa. Čauky, mňauky, já jsem píp. Debil. Já jsem to radši vypípnul. Hej, s tebou ty videa budou tak kvalitní, ti povím. Nebo respektive, ty máš takový Vrátě humor. mi to nepěratelo. Mě to připomíná Macko a Porty. Já jsem Macko, ty jsi Porty. Porty je blázen, Macko je tak jako trošku blázen, no nějak. Ale lidi, prosím, ať tam je aspoň 100 lajků, prosím. A dislajků, ať tam je 300. Ne, vole. A já mám rád dislajky. OK, tak já mám rád lajky. Tak tam dejte hodně lajků a málo dislajků. No nějak tak. Já si koupím brnko. Jak se jmenuje tvůj kanál? Já ti to řeknu potom, ale já mám totiž 2 kanály a teď to točím na ten druhý. Jak se jmenuje já? Máme cestu na střed, tyjo. Já se beru lapis. Na zubí. Hele, čekej, on mě někdo volá, Ježiši prej. Kriste, kurník. Mě tu někdo volá. Oh shit. Kamu, Pardon, lidi, umírá to 3 hápka. Ten chuj. Hele, prosím tě, oni se jívali nějaký napisy, můžu je... Kurva, já jsem je sebral. Hej, proč Pardon, když tak dá ty prostý slova, já jsem se mě dneska šuli hlavu. Zase jsem zakopl o nějaký kamínek. Kámo, ale všichni jsou na středě, vole. Mně to je jedno, já chci lapis. Ježiš, tak se postav do středu. Lapis je hezký.
Ten je modrý. Ale my točíme 10 minut, to je v háji. 6 minut a je konec. To stihneš. Ale já si chci zabírat ten nejlepší meč, tak ticho. Který stojí něco 30 nebo nějak tak. Lapisu 30, ty vole. Já má jdu horem. A kam jdeš horem? Mně se nelíbí horem. Horem to je moc prostý. Hej, ale Hej kámo, já si koupím Enchant já Golden jdu Apple. asi na ty, na modrý. Hej, mám si koupit Golden Apple enchantovaný? Ne. No a to budu... Ale 5 minut. Do prčic. No do piple. OK, takhle to možná bude jenom jako takovýhle videjko. Já mám bloky. Ani já. Ani bronzy. Ani já. Jaký jsme? Hej, what the heck? Ty vole, oni jak hodně zničej. Jo! Kamu žijeme jen my dva. GG, vole. Honem, jdeme na ně. No, jo, masturbanko. Chápeš? GG, vole. Vlakosí, nevím, co to je. Rádi. GG, koukej na mě. Kámo, ale dělej, pojď na ně. Jdu na ně. Kurně, to mám jeden luk. Nevadí. Já ji zabiju. Dobrý. Kurně! No! Oni mě zabili, lačko. A já jich toho mít dostačku. Já mám pro tebe věci diamontový. Tak jako díky, ale díky. Nic mi nedávej. Ještě. A měl předtím debilní jump boost. Já jdu zabít. Mám věci jejich. A já mám luk. 2 minuty! Já mám luk. Vidím tě, jak tam na ně jdeš. Postihneš. Kámo, dělej! Rychle! Potok! On má damage. Já taky! Já mám pro tebe jeden, dělej, pojď zpátky. Ne, on mě zabil. Ne! Jo! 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 OK, tak tohle bylo všechno pro toto video. Jsem rád, že jste toto video shlédli. Budu rád za každý like a odběr.